Čau ty lidi, dneska tu máme další video a dneska je to takový, no dobře, zase jen tak narychlo točím, natočím video a jsem se tam. Skočíme na tramvaj, ne? To jsem to zabije, jsem se takovým doupil, to neznám. Jo, ty to dostavlo. Ale ne, on tam nemá tu spojku. Tam musím, takže to. Můžete užít západ slunce. Jsem dal na Instagram. To možná i dám pak. Já jsem taky magnet na zelenou. Kam furt jdu? Třeba ty jsi tam neblikne zelená. Tam neblikne, blikne zelená. Neblikne zelená. Trochu to trvalo, ale jsem na druhé straně. Tak to tu vypadá, krásný večer. Takže to. Takže tady máte hezky mrakodrapy, no jaký nějaký činžáky a podobně. Museum. Západ. Nevím, vlastně nějaký blbosti a další nějaký kraviny, tak. Tak. OK, tak to je všechno z toho videa. Tak pokud se vám toto video líbilo, odhoďte lajkem. A pokud chcete další západy slunce, tak píšte do komentářů a to točím v nějakém novém místě, nebo myslím já něco. Tak se loučím a čau.